Ahoj, se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry World Box God Simulator a my se podíváme na naše království, jak se jim daří. Říše Uho, největší to království, stále, populačně minimálně a vojensky jenom lehce za Jižní říší, kde teda pouze 530 obyvatel, ale 115 vojáků, ty jsou hodně militantní. Vlčáci dost teda spadli. Ty dostali na kokos a docela se nám to zredukovalo, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 říší už pouze zbývá. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Tahle naše Odyssea tady. Dáme dvojku rychlost, to je tak jako asi ideální. Hlavně jsem zvědavý na růžováky na prokletém ostrově, protože to bude rozhodně zajímavý sledovat a na vlčáky, jak se budou dál rozšiřovat, tady hoří. Je to nějaká stepní ohně, požáry. Jak se budou dál rozšiřovat, protože ti mají opravdu, ty mají největší houpačku, řekněme, v celý téhle série, kdy prostě hlas Elorinu. Ne, růžováci, ty krávo, takový výsadek, no ty bláho, co to je? Ježišmarja, taková armáda, oni jsou stále ve válce? Oni jsou stále ve válce, no s kým oni nejsou ve válce, oni jsou s více frakcemi ve válce, než nejsou. Pozor, tak tohle možná je konec i dokonce, protože tady je říše Uho se svou armádou, dvěma armádami dokonce útočí. Je zajímavý, třema armádama. Dokonce, že... Většinou ty armády, jako je výsadek, pár vojáků, co je tohle z toho? Hlas Elorinu tady. S těma jsou taky ve válce? S těma jsou taky ve válce, ne? Ne, nejsou, vláci džungle, okej. Okay. Že vždycky je výsadek a většina těch vojáků zůstane u toho místa, kde se vysadili a jenom zlomek jich pokračuje. No tak to je masakr. Růžováci na jihu, na východě říše Uho, někdo ještě útočí tady, pozor, skřetí armáda se připravuje na protiútok, vysílají své jednotky, tady mají ještě záložní nějakou armádu, ale pekelňáci se rozhodli využít příležitosti a zaútočili na západním pobřeží, nebo jihozápadním, ale to jim nevíde, to skřetí okamžitě utnou jim tipec. A všem využil toho hlas Elorinu, který si tady jaksi... Sorry, moje vesnice. Moje! To je naše vesnice. Tady budeme bydlet my. A zdá se, že říše Uho nemá zájem jako úplně nějak o tohle území extrémně, protože to tady dobili, vymlátili a zase jedou pryč. Tady ještě jedna armáda, která plundruje. Tady dostávají na kokos. Jsou bitky různý. No, vlčáci, já myslím, že za chvilku to s váma asi nebude moc růžový. Král vlčáku byl zabit. No, to je spousta nových králů. Král Evu, Oda, Keno. Keno od vlčáků. A už byl zmasakrován. Vládci džungle tady útočí, ničí jednu osadu, jednu chýši za druhou, snaží se zmasakrovat, co se dá. Teď je to boj o to, kdo... Vládci džungle tady mají velkou armádu a spoustu lučišníků. To jsou samý lučišníci tohle. Teď je to boj o to, ty krásná sprška šípu. Kdo v podstatě zničí vlčáky, protože co si bude povídat, vlčáci už dovlčeli. Tady už není šance pro ně se z toho dostat. A kdo si prostě uzme to území, že jo, pro sebe? To je kdo zase tohle z toho? Pekelňáci. Tí vogo. Tady oni si to rozdělej, ty původní, nebo ty další říše, to území, protože tady máme růžováky, tady máme hlas Elorinu, tady někdo bude novej, tady někdo bude novej. To jsou růžováci, asi pletu, tyjo, vládci džungle tady. Z vlčáků zbylo už jenom pouze tahle malá vesnička. Opravdu minimum obyvatel a stejně dostávají na kokos od pekelňáků.
Takže to je konec pravděpodobně, ano, ne, pravděpodobně, ale vlčáci byli zničeni, vlkov byl zničen. To je konec našich skřetů. To znamená, že v tomto světě už zbývá nejenom 7 království, ale taky pouze lidská a elfí království. Trpaslíci i skřeti byli vybiti. A pozor, co to je tohle? Jižní říše si ve válce s říší Úho. Ano. A s bažiňáky. To je bitva titánů tohle. Jižní říše, nejsilnější armáda. Říše Úho, druhá nejsilnější armáda. Stále myslím, že to platí ještě, že jo. 107 růžováci. No dobře, 107 mají růžováci. 106 hlas Elorinu, a tak to je víceméně stejný. Tady ten souboj, ale nesnaží se to ničit. To bude možná tím, že to je jakoby stejná, že to jsou prostě lidi, že jo. A já mám taky pocit, že oni to asi zabírají, ne? Jak zobrazíme vesnici tady, Úho. Oni zautočili hnedka na hlavní vesnici. Možná to zaberou. Jsou bažiňáci tohle? No jasně. Společný útok Jižní říše a bažiňáků. Tak to budeme sledovat teda, co se z toho tady vyvrbí. Tady Jižní říše založila další vesnici. No. Tady zatím nikdo neobsadil území. Pozor, to jsou pekelňáci. Ježíš, to bude Maglajs tady na tomhle. Tady bude Maglajs šílený na tomhle ostrově. To bude zajímavý. No, Jižní říše a bažiňáci si tady pěkně teda to okupujou, tuhle vesnici, ale ještě nebyli schopni dobít. Nevím, co tady teda dělají. Jako, o co se snažej. O co tady go. Oddanost je stále, jsem se si nestížil třeba oddanost nějak, ale to je hlavní město, tak tam asi oddanost je maximální v hlavním městě. Tak, teďka bylo království vlčáci zničeno, jak to? To měli někde nějakou mini vesničku, jsem přehlídl, nebo? Je to možný, že ještě zbyl někde někdo, kdo by mohl třeba založit vesničku, tak to ještě počítalo. Se divím, že vláci džungle nezabrali ještě tenhle ostrov plný slepic. Se jich bojejí asi. Dakoa. Dakoa, zautočí Dakoa. Bažiňáci tady útočí na rybářský člun říše Úho. Ani rybáři nejsou v bezpečí před touhle válkou. Tak to se zervice tady ale budou dělat. Pozor, tady se zhromažďuje armáda. Ten je velký. Počkej, ten je fakt velký, tenhle borec. Obr. Jo. Ten je solidní, lukostřelec. Vydají se do protiútoku, nebo budou trpět tady okupaci? A říše Úho založila i tady vesnici, takže tady máme 5 různých království na tomhle ostrově. Uvidíme, jestli se tady ještě usídlí 6. To je možný, to se sem vleze ještě. Vláci džungle tady měli obrovský výsadek a mají snad ještě... ano, ale nějak se jim nechce do toho. Nevím. Ty mají rádi svou džungli. Tady hoří hrad. Hořel, už dohořel. Podpálili to. No ale, okej. To byl teda útok, to jsem nepochopil. Stahujou se zpátky. Možná byli vyhnáni, nebo jestli se dohodli. Ve válce jsou stále. Jinak začíná další věk už uzavřeli mír. OK, takže se dohodli. Jo, dobrá. Se dohodli, jsem zvědavý, co jim zaplatili. 800 obyvatel. Teď začíná další věk ekonomické expanze. V podstatě se tu neválčí. Nebo těch válek je minimum, si myslím. Ne, vůbec nikdo není ve válce. Takže to je doba míru, kdy budou všechny to byla otázka času tohle. Opět
se nám říše Uho rozpadla. Oni prostě nejsou schopni udržet tu říši pohromadě. A destroy doubt, exterminate anger, forever pride. Zničte pochyby, vyhlaďte hněv, navždy pícha. No, tak jo, tak to je zajímavý. Tak to se zase království, nebo říše Uho rozpadla. Ostatní se nerozpadají. Podíváme se na to, jak jsou vesnice Adan od Danost. Vesnice Adan, to je tahle, no, ta se možná rozpadne, ale říše, ta je v klidu, ta má nejvěrnější. No, uvidíme, jak to nový, to je docela daleko. Tam budou mít penalizaci, ano, vzdálenost, minus 29, ale král přidává 9, nové město, za nové město je to plus 9, území plus 5, stejná kultura plus 10. By mě zajímalo, jestli území, že čím větší, tak tím větší oddanost nebo menší. Jako logicky by to bylo asi menší, protože čím větší území, tím hůř se spravuje a tím větší šance, že tam vznikne jako nějaká nespokojenost a bude se snižovat oddanost zase naopak. Takže asi dává smysl takhle v tom ohledu. No, takže teď je otázka, kdo to zase tady rozstřelí. Kdo vykopne druhý poločas. Otázka, jestli to je druhý poločas, no. Že z původních království zbylo jenom 7 už. My přidáme na rychlosti. Kdyby se to někdy jako chtělo. Ne. Proto. Dobrá. Můžeme projít ještě úrovně kultury. 23, 25, 26, vlácí džungle jsou zřejmě nejkulturnějším. To nejsou možná vláci džungle, to nejsou vláci džungle, protože jo, to je říše Uho. Mě máte, jak to má jiný barvy a ještě je to jiný název. To je, myslím, že říše Uho. Ačů. Že? Ano, říše Uho je nejrozvinutější. Takže to pokračuje dále. Jak jsou na to vláci džungle? Level 20. Co mají tohle? Armádní výcvik. Zvyšuje počet bojovníků ve vesnici. Kolik máte bojovníků? 120. Wow, z 97. Říše, Jiří říše 142 bojovníků. A kulturně se do toho 23. Nemají výcvik, ale elfové mají. 174 růžováci. Ty elfové jsou děsně, ty to teďka zkoumají. Děsně militantní. Nebo oni jako nejsou, ale mají velký armády. Hlas Elorinu. 126 vojáků, 25, ty jsou pokročilí taky, no. No, takže tohle to bude zajímavý. A pozor, tady je bitva, já jsem to chtěl nechat plynout trošku, ale ne. Říše Uho rozhodně nenechá rebely, aby... A král Gikoka z království říše je mrtev. Nenechá je odloučit tu vesnici a myslím, že to dobývají zpátky, nebo brzo to budou dobývat zpátky, rozhodně na ně zaútočili se svými armádami. Otázka, kdo při tom dělení získal větší, výsadek tady i. Mají tam tři armády. Tak schválně, když se to zpátky dostane pod správu říše Uho. No, tak ten velký ostrov se nám začíná pěkně zalidňovat teda. Je tady hodně vesnic, už velkých vesnic, 5 vesnic. To je ostrov 5 království. Máme tu růžováky, máme tu hlas Elorinu, pekelňáky. Ty jsou docela blbě na tom. Já se jenom divím, jak si to rozdělili, jako ty... pozor. Ty se odloučili od pekelňáků. Ah! Ty měli dost kolonie. Kolonie měla dost nad vlády pekelňáků, tak vyhlásila nezávislost. A no, já se jenom divím, jak to rozdělili, že bažiňáci to nejsou. Že Jižní říše má tady, když tady růžováci, to taky dává smysl. Ty jo, růžováci se nezdají mimochodem, ale růžováci mají 3 vesnice. Eon, minus 66. Tam jsou ty vlastnosti, no. To je ten prokletý ostrov, ten se brzo odloučí a tam vznikne vlastní zase království. A říše Uho se opět zjednotila. To je každo
nechci říct každoroční, ale jednou za 5, maximálně 10 let vznikne spoura, občanská válka, dojde na rozdělení a pak zase na spojení. Říše Uho je tím vyhlášená, tam prostě neustále vznikají takovýhle rozbroje a rozpory a války a vzpoury a rebélie. No, někdo bude válčit s někým? Nebo máme někoho pošťouchnout? Já to do toho nechci zasahovat. A Jižní říše válčí s pekelňákama, pozor. Počkej, to jsou pekelňáci? Já myslím, že to je... To jsou pekelňáci. Wait, byla to Jižní říše? To byla Jižní říše, ne? Nebyla? Tak teď jsem z toho celé... Oho, pekelňáci, ano, jak jsem prorokoval, tak pekelňácká vesnice tady vyhlásila autonomii. Už nechce sloužit pekelňáckému králi Besuovi. A vyhlásili svou irackou říši. Říše Uho... Mně přijde, že vždycky ta říše Uho jako nový král Kora z Vládců džungle. Že říše Uho vždycky se rozpadne, rozdělí se a pak se sjednotí a je zase ještě o něco víc silnější. A pozor, říče Uho vyhlásila válku hlasu Elorinu. Tak nejenom, že mají třecí plochy tady v koloniích, ale jsou hnedka tady. Tak to bude velmi zajímavé, to bude velmi zajímavé. My čekáme jenom pouze, kdy prokletý ostrov vyhlásí nezávislost, kdy se odtrhne a hlavně, kdy tady začnou opět vznikat duchové, protože stačí jedna válka a všechno tohle jsou duchové. A kostlivci a tak dále, takže pozor, tady je výsadek a vysadila se. What? Tady se děje něco velkýho. Hlas Elorinu má pravděpodobně nějakýho mága. Hlas Elorinu má nějakýho mága asi. A to je zřejmě... Pozor, my tam nevidíme. Skvělé kopí moci. Protože zapálili celou armádu. To vybuchlo. Část armády skončila tady na pláži nebo v moři. A větší část armády hoří. Oni mají nějakého ohňového mága. Ale nedaří se mi ho lokalizovat. Možná v technologiích, jestli to je vidět. Že něco vykoumali už takovýho, tady tohle, ne, to je oštěp. To nevím, tady to kostel? Zácné vlastnosti hrdinové a kovář. Tady to úplně není asi, možná byl nějaký special předmět jenom. A říše Uho útočí i tady na kolony, výprava válečná, masakry, co to je jeden člověk, ne, tohle z toho. To mi připadá jak jeden člověk tam. A to je šílený masakr. Oni házeli nějaký louče, ne? Nebo co to bylo? Ne, tam je víc lidí. Tam musí být víc lidí nastakovaných na sobě. Ale tady taky dochází k boji, k útoku v koloniích. Ale tady to je rozhodně zajímavější, protože tady hoří. Tady spršky. Ty zabijí, nahánějí dítě, nebo co to bylo? A pomoc, děti! Dvouletý děti, tyhle zmasakruje říše Uho. Ty si s tím moc nelámou hlavu. Akorát nechápu, proč armáda vládců Elorinu zůstává tady na pobřeží a absolutně se jí to jakoby netýká ta invaze tahle a případně ani tahle. Tady zdá se, tady se brání, tady mají armádu, která bude schopna odrazit tenhle výpad, který nakonec skončí pouze pár vypálenými chajdami, ale tady to je trošku závažnější. Ono, kdyby teda poslali tuhle armádu, tak zřejmě říše Uho asi ostrouhá, i když těch lučišníků tady mají skutečně hodně, jako. Doba měděná, doba rozbitá, těch lučišníků je tady fakt dost, no. Ty dělaj velkou paseku. Takže uvidíme,
jestli tenhle útok jako se nějak vydaří. Tohle je Edelil, generál, vůdce tohohle výsadku, má legendární smrtící kopí, elegantní zbroj. Zdá se, že jde masakrovat elorinské elfy. Tady vojevůdce z předchozího útoku s bitevním mečem legendární zbraní zabíjí děti elfí. Jo, říše Uho, ta se s tím nepáře. Jak to vypadá dál? Ano, pozor. Tenhle ostrov se osamostatnil. Starověký Saon se pojmenoval a růžováci to nenesou příliš dobře. A vyslali útok, aby srovnali tuhle kolonii. Ovšem z každého zabitého tady vznikne duch a duch je ještě několikanásobně silnější než ty ostatní, tak uvidíme, jak se tady zadaří. Vypadá, že by... Ano, to dobývají zpátky. To bylo rychlý. To netrvalo ani rok, možná ani pár měsíců. A dobyli to zpátky. Hlas Elorinu, ale počkej, oni válčí ještě s pekelňákama? Ne. Tak proč se bojuje tady? To jsou vláci džungle. Ne, hlas Elorinu. Počkej, tak a tohle je kdo? To jsou růžováci a růžováci bojujou s... růžováci bojujou s pekelňákama. Pozor, to je bordel tady v tomhle. A tady je taky výsadek. Tady je taky výsadek. Ale to jsou bažiňáci, tak pozor, tady je bordel v tomhle. Bažiňáci válčí s růžovákama, kde máme diplomaci. Takže pekelňáci válčí s růžovákama, bažiňáci taktéž, takže to je spojenecká válka, která probíhá proti růžovákům. Jižní vesnice s nikým, říše Uho válčí s hlasem Elorinu, vláci džungle jsou v míru. A to je všechno, to je vlastně všechno, víc toho tady není, tak to je zajímavý, no. Tak uvidíme, jak se nám to domlátí. Tady, říše Uho stále útočí. Ta intenzita útoku už není tak velká. V současnosti udržují tu invazi jenom tím, že zabíjejí děti. A ani v kolonii se nechystá nějaká nová invaze. Růžováci si myslím, ty by měli být schopni odrazit ten útok jako poměrně snadno. Oni byli taky zaneprázdnění znovu dobýváním ty svý spůrný kolonie, ale pozor, tady to je trade base, to je jak ve Starcraftu. Hlas Elorinu ne, aby bránil svůj ostrov, tak útočí na ostrov říše Uho a daří se jim jako docela dobře masakrovat hlavní vesnici. Nejmocnější říše, tady mají obrovskou sochu s prstem, ale na opačnou stranu namířený, ale já mám pocit, že se asi říše Uho ubrání, to vypadá pro ně docela i, ano, útok odražen, ale ten jihozápadní cíp byl docela zmasakrován, vypálena značná část té vesnice, no, to je tak čtvrtka vesnice, pětina vesnice. Hlas Elorinu ale je konstantně pod útokem, říše Uho. Ty nejsou schopni odrazit tenhle útok a během chvilky ztratili už 100 obyvatel. A tady máme, to jsou bažiňáci nebo? Ne, to je ta nová frakce. Holy Inny. Ty jsou tady. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Růžováci, ty jsou zatím v pohodě. Pekelňáci. Pekelňákům hoří kolonie. Jsou tu obrovský stepní požáry. Nebo savanový, nebo co to je. Za biom, takže ta kolonie je v podstatě vypálená, já nevím, tady jsou 3 obyvatelé pekelňáků, to nestojí ani za řeč, ale jinak to vypadá, že nikde žádná zásadní věc se neděje. Jižní říše je už dlouho v míru, co se jako aspoň vlastního území týče, jak jsou na tom a co vesnice. Ty to vyhráli, že vytvořili jenom 2 vesnice. A ne, nemají ty 4, co tam byly původně. To se jim fakt povedlo. No,
Ale co se povedlo, byla i tahle epizoda, snad, já doufám, pokud se povedla, pokud se vám líbila, dejte prosím like nebo napište komentář a já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, my se uvidíme zase někdy příště, tak čau. Vzpoura! Královský Momon se vzbouřil růžovákům a i zase Eldady Brothers, další vzpoura, růžováci přišli během chvilky o polovinu populace a o dvě kolonie, wow. Tak čau.